Mám za to, že za to všechno může Koperník. Svět fungoval docela dobře, dokud nepřišel v roce 1543 právě on a oznámil, že ne Země, ale Slunce je středem naší sluneční soustavy. Do té doby to bylo a fungovalo dost dobře. A Ptolemajovi se opravdu podařilo něco výjimečného. On dokázal přesvědčit tehdejší celý svět, a to na dlouhých 1400 let, že Země je středem solárního systému, toho našeho univerza. A to byla naprosto nezvratitelná pozice. Všichni to vyznávali, všichni tomu věřili, všichni to pokládali za vědecké, správné a jediné správné. Naprosto nezvratitelná pozice. Otcové mohli svým synům hrdě říct, když večer vyšli na zápraží svého domu, krásná noc, ukázali rukou na hvězdy, přitom ho drželi druhou rukou kolem ramen. My jsme tady středem toho všeho. Vidíš to? Byli jsme tu včera, budeme tu i zítra a všechno se kolem nás točí. Jak předvídatelné. My nejsme jenom v samém středu toho všeho, ale my jsme přímo kotvou, něco jako gibraltarská skála, která se taky nepohne. Něco pevného v tom schizofrenicky měnícím se světě. My jsme středem celého vesmíru a kolem nás se všechno točí. Ale pak přišel Mikuláš. A on chodí čas od času, že jo? A celkem pravidelně. A tehda přišel a byl to Polák jak řemen. Se svými výpočty a mapami pod paží tam naběhl před tu veleradu, která schvalovala, o čem budeme smět uvažovat a čemu máme věřit a tak dále. A protože se tak malinko zadrhával, tak se zakašlal a pak to z něho vypadlo a říká: vážení pánové, já se omlouvám, že vám přináším takovouto novinu. Víte, naše Země není středem našeho vesmíru ani naší sluneční soustavy. A pak ukázal rukou k oknu a ukázal na Slunce. Ale Slunce je středem. A to byla pecka. Nevím, jestli si to dovedete představit, co to tehda znamenalo pro jednotlivce, pro celý tehdejší i kulturní svět, i vědecký svět, i církevní svět. To bylo ohromné zemětřesení, tsunami je nula. Otevírám s váma Boží slovo v Efeským v první kapitole a budu tam číst několik veršů. Je to táž moc, která vzkřísila Krista z mrtvých a vyzdvihla ho vysoko nad všechny krále a vlády, velitele i diktátory až na čestné místo po pravici Boží. Jeho sláva nemá obdoby v minulosti ani v budoucnosti. Všechno je mu podřízeno. On je hlavou církve, církev je jeho tělem, naplněná jím samým původcem a dárcem všeho. A tato zpráva přinesla také ohromnou úlevu. Od té doby, co nejsme středem vesmíru, nemusíme cítit tíhu tohoto světa na svých bedrech. I když jak se dívám zpátky například na církev, na nějakou tu historickou
tak my ty tendence máme, rádi to podstupujeme, protože mnohdy máme ten mesiánský komplex. Na druhé straně ten přesun od sebestřednosti k tomu, aby byl Kristus středem, je největší výzvou, které lidstvo kdy v životě čelilo. Není nic těžšího. To proto, že kus Ptolemaje je v každém z nás a máme ho tak zažitý a tak hluboce pod kůží. Ještě jeden text bych chtěl dneska s vámi otevřít. Tentokrát z druhého dopisu křesťanům do Korintu, z 5. kapitoly. Kdo se stane křesťanem, stává se úplně jiným člověkem. Už nikdy není takovým, jakým byl předtím. Začal docela nový život. To je změna, kterou působí sám Bůh. Chtěl bych v prvé řadě říct, že výklad tady, interpretace tohoto textu bývá zpravidla natažena tím, kdo tento výklad poskytuje. Já bych ho nechtěl poskytovat. Nechám to na vás, ať vy vnímáte, co je zde řečeno. Klasické výklady vždycky jsou poznamenané nějakou naukou, nějakou formou, a jestliže ten dotyčný tu formu má, tak vám přesně řekne, jak to má vypadat. A ve chvíli, kdy to máte, tak v tu chvíli musíte taky i poměřovat se s těmi druhými. Nebo aspoň s tou formou. Nicméně tedy tento text je velmi pravdivý. Jestliže je Ježíš středem, vše se mění. Ale chtěl bych vám říct, že se to mění, ne že by všechno bylo jiné, ale váš pohled na věci nebo způsob uvažování je jiný. Vy sami si to neuvědomujete, že se díváte už jinak na to, co je kolem vás. Člověk nežije proto, aby si nechal sloužit a uspokojovat se třeba i na úkor druhých. Dokonce si neslouží ani sám sobě. To my přece neděláme, že jo? Ale žijeme k oslavě jeho. Neupřednostňujeme svoji vůli, ale tu jeho. Netoužíme potom, aby bylo po našem, ale po jeho. Aby se děla jeho vůle. Naším záměrem není potěšení naše nebo těch, kterým my říkáme naši milí, protože v důsledku potěšení jich dostáváme potěšení my, ale v prvé řadě jedná se o potěšení jeho. A naší první otázkou není, co chci dneska udělat, ale otázkou je, Pane Bože, co budeš dneska dělat, mohl bych být toho součástí? Když jsme se takto naposledy modlili. Jestliže se takto nemodlíme, pak ještě o tom posunu nic moc nevíme. Protože ten život, není, který jsme dostali, není o nás, ale o něm. Ale ono to přichází teprve až s tím posunem, že si to člověk začne uvědomovat. Vždyť tak, jak jsme se včera dozvěděli tu smutnou zprávu, tak jsme si právě říkali v kuchyni s Olou, že ten život je, tak jak říká Bible, jako pára nad hrncem. Dneska tu jsme, ale zítra tu nemusíme být a přitom můžeme mít plno síly, plno plánu. Víte, o čem mluvím? Zažili jste to? Prožili jste to? Je to patrné? Je to patrné na lidech, se kterými žijete, nebo je to patrné na vás, aniž vy byste si to uvědomovali, vy si to totiž z pravidla nemůžete ani uvědomovat, nebo až zpětně nějak.
O této změně člověk totiž vnitřně neví. Jenom mu najednou může docvakávat, že se začíná dívat na věci, na druhé, na okolnosti jinak, než jak se díval předtím. Jestliže vidíte zemi jako plochý talíř, i když je kulatá a otáčí se, pak si myslím, že každý z nás asi bude čelit problému a otázek týkající se vědy. Jestliže budeme vidět sami sebe jako střed univerza, i když ve skutečnosti to není vůbec pravda, pak máme problém a těžký filozofický problém, kde si dovolím zjednodušit, jestliže se svět kolem nás točí, proč všechno nejde tak, jak bych si já přál. No a Bible nám ukazuje, například, když si čtete třeba Starý zákon, tu první část Bible ukazuje na jakési tři pohledy k životu, jakési přístupy k životu. Například na synech Noého, v první Paralipomenon, Sema, Chama, Jafeta, jsou ukázané tři rozdílné přístupy k životu. Tak ten první, poroučíme větru dešti, to znamená, vy přesně víte, co chcete, vy to máte zmáknutý, vy podle toho také vystupujete a v neposlední řadě není možné si nevšimnout, že jste pupkem světa. A dáváte to také inteligentně a někteří méně inteligentně najevo. Potom jsou ti druzí, kteří vidí, že to tak v životě není, ale jsou totálně, jsou to pesimisti úplně od prvního otevření očí ráno. Jsme nula, nemá to cenu, všechno je špatný a tak dále. A pak je tu ta třetí cesta. On je středem vesmíru a moje hodnota spočívá v hodnotě Božího syna. A to je nevyčíslitelná. On je ta cesta, pojďme po ní. Být Kristovým následovníkem znamená mít naprosto jiný pohled než ty dva předcházející přístupy těch šemovců a chámovců. Protože ono to tu není o mně, ale o něm. On má být oslaven a oslavován, a ne já. Kolem něj se točí celý vesmír. Já jsem stvoření, on je stvořitel. Navzdory tomu, jestli ho akceptuji nebo neakceptuji. On je natolik velký, že svět poběží dál. I bez mého vztahu k němu. Je to Bůh, který nás miluje a touží po smysluplném vztahu s námi. Navzdory tomu, že my nebudeme rozumět všem věcem. A on s tím počítá a on to ví a chápe náš život v tom, co prožíváme, v tom, jak děláme chyby nebo jak se zase třeba dokážeme správně a moudře rozhodovat, jako jakýsi proces, ve kterém zrajeme. A to dozrávání v kvalitu života se vždycky proměňuje vztahově vůči němu v prvé řadě. A poznává to naše okolí, ne my sami. Čím víc si to uvědomujeme, tím více nás to k němu přitahuje. No a výsledek? No ten výsledek, já nevím, jestli je to výsledek, ale je to ten proces, který najednou je patrný ne vám, ale těm druhým, třeba se kterýma žijete nebo pracujete, už je méně slyšet, buď pro vaše uši, nebo pro ty druhé, já bych chtěl. A více, Bože, co si přeješ? Naše kariéra, práce se stanou jakousi platformou pro oslavu Pána Boha, a ne pro oslavu našeho jména. No a co se týká vůbec celého života,
tak mně se tam velice líbí jeden text, teď vám neřeknu, kde je to v Novém zákoně, tuším s Korinským ze 2. kapitoly, a tam je řečeno, ať jíte nebo pijete, prostě nebo děláte cokoliv, všechno čiňte k Boží chvále. Bude to něco přirozeného, protože člověk po něčem takovém touží. Nazývám to jakýmsi koperníkovým posunem. Jedná se o posun od soběstřednosti k vnímání světa, kde je Kristus středem. Chci vám říct, že náboženství, navzdory tomu, že verbálně vyzdvihuje Pána Boha, ve skutečnosti nabízí jakýsi lineární nebo lineárně se opakující cyklus věcí, kdy máte tady neděli a končí to, dejme tomu, sobotou, ale je to lineární a proto tohle to patří mně a tam to patří tobě, Pane Bože, a tak to v životě jde a tohle je moje, do toho mi nekecej a tady v tomto bych rád, kdyby si zase teďka tentokrát zase něco ty udělal a tak dále. Toto je typické náboženství bez ohledu na to, jakou má koncovku. Ale tento posun znamená to, že člověk dává, Kristus je uprostřed našeho života a my cokoliv děláme, děláme s ním a děláme k oslavě jej. Ne nějak teďka vědomně si to naplánujeme, je to podvědomé a vychází to ze vztahu, ze srdce. To je ten Koperníkův posun. Posun od soběstřednosti k propagaci neverbální a třeba i verbální propagaci úžasného Boha. Ani pro Koperníka to nebylo jednoduché a nepřeji nikomu z vás, aby zažil to, co tento člověk poté, co vyřkl tady tuto větu, zažil. Nepřeju to nikomu z vás. Ale chtěl bych vám také říct, nebude to jednoduché pro nikoho z vás. Protože to je něco, co nám nabízí jenom Boží království. Stojí však za to objevit své místo ve vesmíru. A tak bych se chtěl teďka s vámi společně modlit tady v této písni, Otče náš, kterou určitě znáte dobře.